Co všechno v dnešním díle uvidíte? Ale tady ještě nejdřív. Tak já se teďka bojím, že se mi to lagne. Tady zahučím dolů. A to všechno jenom proto, abych udělal tohle. Pojď, já ti věřím. Pojď do té vody. Mrcha mizerná. Do prdele. No to aspoň jsme zjistili, že to teda přežijeme, pás takový do prdele. A to všechno proto, abych vyhodil 3 skurvený boky, to si děláte srandu, ne ze mě. Čau to díterky Michal, vítám vás u 154. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jestli jste možná poznali z názvu, tak budeme plnit resty v podobě, jak jsem tenkrát občas byl v Branchmine, nebo jsem teďka před týdnem, jak byly ty dva dlouhý díly těžící, tak jak jsem našel ten opuštěný dům, tak jak jsem si po každý screenoval souřadnice tam, kde jsem nešel, nebo že jsem skončil v průzkumu těch jeskyní, tak jsem teďka asi já nevím. 10-15 minut jsem si prohlížel ty screeny od ledna, dál to není a sepisoval jsem si tady souřadnice, mám je tady sepsaný na papíře a rozhodl jsem se, že teďka v těch následujících dílech to budu plnit, že to budu postupně rozkoumávat. Věřím, že některé souřadnice třeba už mám prozkoumaný, jenomže jsem to tam vyskrýval, pak jsem se rozhodl, že tam stejně půjdu, nebo že jsem se tam třeba nějaký způsob dostal, že teďka tady mám aktuálně 2, 4, 6... 8, 10, 12, 14, 16, 19 souřadnic nebo 19 míst, jestli to chcete takhle, na kterých mám ukázaný souřadnice vyskrýnovaný a tam se teďka budeme postupně portovat. Jo, krásně, já přestalo pršet, zapadá na sníčko, či já se skočím vyspa. Jinak od toho minulého dílu, co jsme stavili tu witch farmu, tak uplynulo pro mě mezi tím natáčím těchto dvou dílů uplynulo asi, já nevím, tak 7 hodin. Natáčím to teda ten samý den, čili to znamená, že máme pořád. Co dneska? Dneska je úterý, 12. července, teďka je 4:45 odpoledne. Tak, stopky běží, zatím jsem pustil a... Můžeme jít asi na to, já jsem si tam udělal takovou provizorní minizákladnu, že jsem si tam udělal truhu a tam jsem si naskládal ty věci na to a... Vzal jsem si akorát to dřevo, tohle dřevo, krafták, bednu, tady nějaký uhlí, z toho se ještě teďka uděláme rychlosti torče. Tak jo, a já si myslím, že asi se můžeme jít vydat na první souřadnice. Jo, ještě tady si ukážu souřadnice a rovnou si ji na ten papír připíšu, takže počkat. To je... A napíšu si to jako domov. A je to X361. Y si dáme 64 a Z 244. Tak dám se to do kroužku, aby to bylo. Tak? Ne, to. A máme to. Takže říkám, proč obcházel jsem si souřadní screeny od ledna do... Vlastně do těch dnešních, co jsme objevili tu jeskyni, tam jak, jsme, jak se nám blbě spawnul ten portál. Tak jo, a asi můžu jít na ty první souřadnice teda, takže ty jsou... Takže... Tp. Na... Minus 2629, Y je 34 a Z je minus 1714. To jsou ta první souřadnice, takže nějakých, dejme tomu 3000 bloků odsaď. Plus minus zaokrouhleně. Ano, jsme tu. Jo. Jasně, tam je dům nějaký. Ne, koukám tež něco. Čili jsme tady a já to asi tam můžu jít prosvítit, jak mám zase zapnutou obtížnost. Od minule jsem ji zapnul, takže zase tady máme klasicky easy. Aha. Jo, ale počkám, to není všechno ještě osvícený, takže to ještě všechno projdeme, takže já jdu těžit už. Jak budu chodit od těch nejstarších po ty nejmladší, takže jako poslední se asi dostaneme k tam, kde
jsme byli dneska dopoledne, když jsem tam vůbec spavnul ten portál, ale jsou starý, čili někde z toho ledna února zhruba. Jsou řadnice, takže... Já bych také děl, že by to tady zhruba tak je. Tak, čili to tam prosvítíme a já... Čekat ještě jenom než... To, tak já si to... Kroužkuju a... Udělám si u toho fajfku, aby jsem věděl, že už jsme tady byli a že už se nemusíme chodit. Tak, a tu kroužku si nechám tady u sebe. Tak, jdeme nejdřív sem. Aha, tady nic není, paráda. Jediný krát mě vadí, že to trošku neslyším ten zvuk a to... Snad to slyšíte, snad to taky nemáte zrovna potichu. Tak, výborně, tady nic není, takže jdeme nahoru. Dneska. No, takhle, když by to vypadalo po každý. Vůbec bych se nezobil, no, teď pomalu ještě dáme chod, to je jedno. Nejdřív prosvědíme tady ten vršek, potom půjdu teprve do té spodní. Aha, uhlí. A uhlí tady je. A jakož neslyším ty z Minecraftu, tak se furt snažím sledovat dole ty titulky, jak tady mám vpravo, takže náhodou se ke mně nebíjí nějaká příšera. Třeba zombík nebo skeleton, že to by jsem tady ukázal. Tak. Takže tohle osvítíme. Tady je důl a vypadá to, že už máme prozkoumaný. Ano, tuhle část důlu máme koukám osvíce, takže... A tam už asi točko jedná, tak to je jedno. No tak, když by to vypadalo takhle, jak bychom se vůbec nezlobil, bo každý. To je celkem dost surovin a... Ach, počkejte, já se vám zajdu podívat nahoru, jestli se tady náhodou už nějaký surky nenechal. Ne, to by nic tady není. Takže můžeme jít zase odsud. Vytěžit tady na začátku to železo, kolik to tady bylo, tady ho je hodně. Jenom jsem ho nějakou... No, nevím, kolik jsem ho měl. A tady bylo jenom jedno, a tu vůbec nemá. Všechno, ještě tady to uhlí. Ale on to ještě je nahoře, tak... Čekám, než jdeme ještě nahoru. Tak. Tak. No, paráda, že by to vypadalo takhle, no tak... No, úplná paráda. To bych to měl za 2-3 díly hotový, teda ty souřadnice, už bych na to aspoň nemusel myslet. Takže to teďka byl takový můj strašák pořád. Jsem si říkal, že tam někdy musím zajít, že se někdy musím zajít. A i tady ty souřadnice už měl hotový, prozkoumaný. Ale strašně, ale neměl jsem to furt mezi resty, takže... A jinak ten díl nás vyplnění restů, nebo... Nevím. Nebo návrat na stará místa, ještě uvidím, jak to nazvu. Tak já si zase něco vymyslím. Když jsme třeba někdy poprvé byli prozkoumávat nedrpevnost, nazval jsem to ďáblovo sídlo, takže říkám, já si zase něco vymyslím. To je všechno, ano, takže ještě jdeme do té spodní chodby, co byla někde tu, tady je. No. První souradnice myslím, že máme hotový. A šlo to celkem rychle. Za 5 minut to máme projít. 5 minut, to je, co jsem zapnul stopkám, tady na stopkách 5.41. Mhm, čili... Ještě jsem zajdu v rychlosti práce, nevím jestli tady to je všechno. Jo, ne, tady ještě koukám uhlí, nevytěžený. Ještě koukám nevytěžený uhlí, no tak to ještě jsme sem teda zašli, to už by to jinak zůstalo navždy, že jsem už pochybuji, že se ještě někdy podíváme někdy vůbec. Takže pravděpodobně už to zůstane navždy nenačtený ty večanky, nebo já nevím. Možná se někdo z vás v saveu načte, takže se tam budete chtít podívat, ale já už asi ne. Tak, co říkáte, máme první souřadnice. To je nějaký důl, takže... Můžeme jít asi na druhý, takže já asi pojedu po řádkách, takže další jsou. Minus 2638... 33 a minus 1702. Aha, to je tohle, paráda, že kroužkuju a odškrtávám další. No vidíte, hnedka máme dvě. Tím pádem. Tak. Takže jdeme asi na další, ty už ale asi prozkoumaný mít nebudu, že ty už nejsou tady poblíž tohle, takže jde 639, 26 a 24. Vidíte, je úplně na druhé straně mapy té. Aha. Jasně, to je tenhle ten důl, ten by jsem si nechal až na... Někdy později. Tady už někde je potom branch mine, že jsme tady byli branch mine. Ono byly svoje emeraldy a tady někde ten branch mine. Jo. Tady je branch mine, OK.
Čili tyhle ty souřadnice si necháme na někdy později zatím. Teďka jsem ještě zkusil tamhle ty, že ty vypadají, jsou poměrně blízko. Minus 2642, 29 a minus 1745. Kaš? Já jsem si zase napsal blbý souřadnice. No. Nechci riskovat lávu, takže... Není dobrý kutíčko pokud se. Díky, ty mám zase blbý souřadnice, ty krásava. Plains. Jsou nějakých planinách, nezajímavou, kde je to. A někdy jsme tady už museli být, protože to tam čepl celkem rychle, negenerovalo se to. Není nic, čili tady chtěm si dát zatím otazník. Tak. Takže jdeme zkusit další, takže to je minus 2630, takže 2630, 27 a minus 1732. Klumpáč v ruce. Aha, to je tady to. Počkej, já jsem si skrýval dvě souřadnice. Čili, je to snad? My tam teďka jsme nahoře těžili to uhlí před chvilkou, ne? Tamhle tu plošinu si... Mám pocit, že jsme stali. Jasně, už nevím, kde jsem. Já už nevím, kde jsem, počkejte. Jasně, tam jsme nahoře stavili tu plošinu, tam někde ten důl, to je tady ta spodní chodba, hele. Čili já si odškrtávám další. Tak. Teďka je to... Vidíte, jak nám to jde rychle. Minus 1915, 41 a... Už to číslo. 55, 79, 5000, no. Buk. No tak teďka, když by mě to když by se spadnul dolů, jsem hodně rychle mrtvý. Ale skoro tam dáme, když předtím asi někdy umřel, nevím. Ne, on to spadlo dolů do XPčko, scheisse. A zombík tam někdy umřel, kde to jsem. To bych vám někdo povedal teďka, kde jsem, počkejte. Aha, tady je přístup ze zhora. Aha. Vlastně má tady double trhlina. To se nejdřív pár nahoru, to nejdřív ta nahoru. To si možná mohl psát, kde ty spíny jsou. To už je jedno. Tady jdeme za chvilku, nejdřív projdu tohle. Stavíme tady tu vodu. Výborně. A jdeme svítit sem. Je, kde to sem? Buk. A už je tady nějaká další velká díra přede mnou. Dobře, lezo. A kdy teďka, jak jsem někde na čem, když... Přece jsem se týká na druhé straně světa zase. Tak. Od mý poslední pozice. Jasně, už si vybavu, když jsem tady byl live stream 4. března, nebo prostě ten březnový stream, když jsme ten grab byli prozkoumávat. Tak to je tady to místo, proto jsem tady takhle daleko. No. Teďka jak se dostat dolů. Je takhle co? A tady jsem někdy vezmu tohleto železo, co tady na té stěně. Tak. A tam ještě nahoře uhlí. Jdem tam. Bůh trošku. Se, jak se ještě někde načetli čanky, jak to nestihlo zpracovat, to uvidí, že jsem vykopal, nevím. Tak pojď. Takže všechno, všechno chci, všechno bude moje. Šup. No, myslím, že stejně to spadlo do vol, to je jedno by proto. Teďka prosvítí tady takhle spodek a co tady nic nenaspawnuje, hele, tam to ještě jde nahoru, ale... Tak. Ale zde nic není, akorát dáme to železo nahoře. OK, tady by jsem postavil si takhle mostík. Šup. Hodně těsný teďka jsem měl. Teď jsem byl tak blízko pádu, že si to snad ani nemůžete představit. Teď bych asi umřel, když bych tady ty výšky spadnul.
Čili poučení pro situaci za 5 minut. Nechodí pomoct, vykašlat se na most a skočit do bezpečného prostoru pomocí perny. Kašlu na most. Ale tady ještě nejdřív. Tak já se teďka bojím, že se mi to lovne. Tady zahučím dolů. A to všechno jenom proto, abych udělal tohle. Pojď, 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 já ti věřím. Hu. Pojď do té vody. Hu. Mrcha mizerná. Do prdele. No to aspoň jsme zjistili, že to teda přežijeme, pás takový do prdele. Fú, a to všechno proto, abych vyhodil 3 skurvený bloky, to si děláte srandu, ne ze mě. Já přemýšlím, jak se mám nahoru dostat. Do prdele. Počkejte, já se musím na chvilku vydechat. Já jsem se na to měl vykašlat. Fú. Sakra. Ach jo. No nic, musíme se teďka nějak dostat zpátky nahoru. Ta mrcha tam na mě furt čeká, co? A já nemám bloky, aby jsem sám dostal. No nic, odkopeme se. Dáme. Tak. Si volný prostor a jdem se prokopat nahoru. Co se bylo tohleto? Bože. Díky bohu za tu torči. Fú, díky bohu za to brnění. Ty krásu, má jsem teďka hodně rychle umřel. To je to, když se bojím stát, když se mě divíte, protože já se bojím stát vždycky jako na okraji nějakých takových propastí. Tady máte ten důvod. Prdele, už to je to. A počkej, když mě hnedka tě sundám dolů, ty láhy poletíš sám. Jen co se dostanu nějak nahoru rychle. Tam budu? Jsem tady. Někde. Dobrý, tady odsaď nemá kam schodit. Tam bude teďka. A tamhle zombík. Kde seš ty mrňavá mrcho? Kde je ta punda? Tady není. Už asi zdrhnu, nebo sám spadnu. Fú, sakra, ale teď jsem se teda fakt lekl. Teď jsem měl na mále. Lidi. To bychom měli osvítit hlavně spodek a zase to mě něco nepřijde, až budu stát na okraji. Proto jsem si ještě říkal, že si nemám zapnout dneska, jestli teďka nemám nechat písmu. Ale jsem si dal jenom pohodový těžení, ale já říkal jsem si, že zapnu normální obtížnost, ať je to spravedlivý. A ty krásová mě dostalo tuhle tu výbavu, co už mám několik desítek dílů. Se dá říct v podstatě. Tak mě, tyhle, ještě, že mám to brnění, ty krásu, jinak bych tak rychle umřel. Myslím. Musím snad jenom zdá tohleto. Ne, tohle se může stát prostě jenom mě. Prostě na mě, do mě doza přijde skeleton. Ale tam ještě železo. Nějak odbugnutý, záhadným způsobem. Ruší mě torče? Jo, ruší mě torče. Už kašlu na nějaký házení do lávy, šup. Teďka přemýšlím kam dřív, jestli doprava nebo doleva. A já to nejdřív vezmu doleva. Jdeme doleva nejdřív, šup. Se to spojí, ne, s tou pravou stranou? Ano, takže... Ještě to je hodně hodně ještě. Ještě se nemůžu říkat, že to mám hotový. Máme to ještě, to je jeskyní v tom, a jak je to dlouhý, to je ještě dlouhý. Ha! Ale věděl jsem se to tak nějak, teď jsem to tak víc.
mít jednou smrt z téhle hry. Zvláně mi napište do komentů, kdo se taky takhle, když to viděl, jak padám dolů. Nebo kdo se takhle, jak jsem začal padat. Schválně mi to napište, jsem zvědavý, kolik z vás se k tomu přizná. Já jsem se k tomu takhle veřejně přiznal do videa. A další jsem. Ach, ty krásy, tohle vám mám špatně. Tam budu mluvit ještě hodně dlouho, že to je tak, že jsem si tak hrozně lehko. Ne, tak to máme, že ještě tady tohleto, tady nezapomeneme. Jako tam to jedno uhlí. Tak. A jdem dolů. Creeper. Asi mrtvej. Určitě mrtvej, kde to jsem? To jsou ty jedny a ty samý trhyně, nebo to je nějaká jiná? Nevím, ale... Opatrnost mě radí, abych podstavil most. A hodně rychle přes něj předběh. Myslím, že ten jeden shooter tam spadne dolů, to je mi teďka jedno. A tady to je velký, hodně velký. Tam je možná se stup dolů do té trhliny. Ale tady zase ta, ne, tady ta trhlina, co myslel. Aha, tady ta chodba, jasně, pojď, konec. Výborně. Těžíme a budeme se moc vrátit na začátek zase a proskoumat další čas. Tohle, tady to je zase trošku větší. Než jsem předpokládal. A i říkám trošku, myslím hodně. Tady skočíme v rychlosti. Jo, yeah, creeper. Dva creepři. Šup. Kam jel dvou tu torči až sem? No nic, tak to je jedno, pojď, ještě tohle vytěžíme. Tak, máme. Za chvilku. Se mám podívat sem v rychlosti, tady prosím konec, ano. Taky, sem. Takže tady všechno tak velký. Tady by to určitě jsem nechtěl. Díky, konec. A to můžeme vytěžit postupně teďka od konce. Tak, dobře. Proč to říká klaguje? Proč mám 17 FPS? Tak dobrý, už se to asi spravilo, ale... Tak. Jsem torči, hele, tady, že bychom se vrátili někam, kde jsme byli. Ano, to jsme tady. Výborně. Takže to je paráda, že jsme to takhle uvešli krásně, že jsme museli myslet na tam tu další chodbu. Čili říkám, v podstatě potom až to vytěžíme, jak se budeme moc už definitivně vrátit zpátky na ten začátek. Na to první rozcestí. A železo nahoře bych přehlí, kdybych tam nedal tu torči. Poslední. Pojď, šup. Šup. Výborně. Tak. Beru všechno. Všechno přepálíme, všechno. Dáme doma do čisty a tam to zůstane. A
A bude to připomínkou toho, jak jsem teď, jak jsem kvůli získávání tomuhle mám, co? Docela by tomu smrti ještě navíc ke všemu. Stání na okraji, aby to střel nechtělo to nevdou. Do lávy. Zátrhy, jsem to přežil. Fakt zázrak. Jak to může mluvit o takovým štěstí, že by něco takového přežil, co jsem já právě přežil. Tak. Vytěžíme tohle. Tak, máme. Čili vracíme se, myslím, že to bylo tím letním směrem. Jasně, tady je tady ta díra. No, díra, tady ta trhlina. Ano. A jasně, tam je obsidian, čili to je ta, kde jsme už byli. Počkat, tady nahoře jsme všechno prošli, nebo ne ještě? Prošli, ale nevytěžili. Příklad tohle jsme tady nechali. Tady jsme tohle všechno prošli, taky ne. Já se tady to ještě neprojitýho. Tam je ta trhlina, to nic, tam nejdu, nic to už nepřibližuju. Ale též ta trhlina podle mě, tady všechno jde do té trhliny. No víc, já nemůžu se ke mně dostat přes vodu, bobci. A tady je ten problém. Ale toto je creeper. A oni jsou blbí. No co, tak pojď, XPčka zdarma. Dojíst, klidu. Jo, já tam pavu taky. Ach, pojďte vy, bobci. Počkejte, já se nejdřív usvítím tady toho, tady se nikdo naspawnuje. A teďka si, teďka já jsem pustím. Co je tady to? Lidem nic není a tady? Nenad bych, aby ke mně ještě něco přišlo ze zadu. Tak. Creepři! Ne! Nebyl ní blok, je tam bugnul. Ježišmar, on ještě ten druhý žije. Já už myslel, že umřel. Teď umřel. Tady je tam nic. Já takové překvapení pomůžu. Hele, tři zombíci, no pojďte ho všichni. Ne, umři už. Krása, kolik těch hitů prostě. Ne. Šárpne zpět a kolik to chce hitů, ty vole. Pojď, konec. Kam konec, prosím, díky. Železo beru. Takže na točí mám 25, takže bych viděl, že prozkoumám ještě ten pár chodeb a zase pokračovat příště. Příštím díle. Trhlina, kada, dávej si bacha. O, to je drsně. To dá z povrchu, jo, wow. Velká trhlina, že... A dobře, tady vlastně už nemá co odkaď přijít. Já jsem to všechno už zabíjel a osvítil. Je to dobrý. Takže počká, že šup, souřadnice a se rovnou připíšu na ten papír. Takže to je... X, Y, Z a to je minus 2015, zajímavý rok. 48 a 5583, 5, 5, 8, 3. Tak, máme zapsaný. A jdu odsud. No, což tak zase necháme na nějaký další díl.
Teď se mi tam nechce, teďka tady mám spoustu dalších jeskyní. Už nepočítám, že ani nemám dobře zkoumanou tu trhlinu, tady to bude jedna jeskyně jasný. Tady to zase na chvilku bude. Tady v té části tohoto světa. Tak. No ne, to bychom měli, ale teďka jsem pustit ty zombíky. Ne, jestli nepoteču za nima. Tak pojďte mi po tvory. Kde jste? Ale oni už tam nejsou. Víš, tak tady to dole svítíme. Zatím. Aby se tady ani nespawnujou. Ty tady tam teče dlouho. Tak. Já jsem trošku, že za chvilku tady bude tma. Jsme zavřeli tu lávu. Zombík. Sakra, musel odbouchnout tu torči. Ach, ne, ta torče, ta tady ani nezůstala, jo. Musím se říct, že tu torči zničil. Tak jo. Výborně, to bychom měli. Tohle berem, tohle též berem, všechno chci, všechno bude moje. Máme. Ještě jenom dotěžíme tohle ten zbytek. Tady. To je. Tak. Ještě čas. Já musím končit. Ještě je čas. Já se nahoru nedostanu, sakra. Co je tady tak dementní, tady to. Štěk tady. Tak dole se sbírá čup. Hodí to určitě takhle, aby se tady nic nespawnovalo prostě. A to dole asi další, to je asi ta trhlina, co? To je asi hodně velká. To je velký průzkum té trhliny. Sakra. Ty ve, co ty tam furt blokuje takhle debilně? Tady nahoře nic není. Tenhle ten šutr, no počkej. A kaláš to, ty dám. Dvakrát z toho spadnu. Pěkně tady se tady normální. Tak. Šup, tohle rozsvítíme. Creeper. Ale je blbý. Tak. Jsme v trhli něco. Mám poslední torči a máme další ohromná chodba. Jo. Počká, takže tak a tak zatím. Co se nic nedostane, tohle rozsvítit. Paráda. Jo, já to mám. Můžu spojit, teď se mi to neplete. Na chvilku budeme dělat čištění inventáře. Koukám. My už máme zase plnýho bordelu a sudek, takže budeme dělat čištění inventáře za chvilku. A ještě nejdřív doprosvítím tohleto. Tak, dobrý, to bychom měli, takže dovytěžíme ještě tu chodbu, co jsme teďka osvítili právě, tak. Počkejte, jde co, já jsem tu ještě proč to přepsat ty souřadnice sem. Takže papír, tušku a je to. Z? A je to minus 1982. Já tam zapomněl to minus, už bych se musel potknout někam jinam. Tak, dobrý, máme. Ať tady vytěžíme železo. Tady nic už ne.
Tady uhlí. Tohle ten díl asi ukončím. Máme skoro 30 minut, no neskoro už máme 32, takže nejvyšší čas to asi ukončit a budeme zase pokračovat příště. Tak, čekejte. To je roky. Co tam dole? To je buk. Ukončený rychle, protože jsem si nevyšel ještě. Tak to bude první. Jasně, tak na první vyhodíme gunpowder a prostě za ní budou následovat další modrovky. Stajte, co to je? Tohle, co to je? Počkejte, tady zastavíme tu vodu určitě. Trhajna, tak já to bylo, že? Ale to není trhajna, to je jenom, no je to taková trhajna. Bojím se, že to je další tvartová, ale je to trhajna. Právě by se to považovalo za trhajnu. Teď nám napadalo uhlí dolů. Bacha, co kopete. Se pokopete dolů hlavně. Se zajdeme potom. Jo, já teďka chci ho nějaký menší jeskyně, který bych mohl prosím. Tady budou za 5 minut hotový. Čekajte, jak jsem šel, když jsem přišel, jsem šel tu a tu. Jasně, to je tady to. Tady. A ještě tady něco, ne? Tady to vyka byly. Aha, čili... V příštím díle nás čeká tam ta hloubka dole a... Já to tady lidi pro dnešek ukončím, děkuji vám za shnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nás zapomeňte ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, dneska to bylo zase trošku kratší, jelikož teďka byly poslední díly docela dlouhý, tak jsem se rozhodl, že tady to udělám malinko kratší, do těch 40 minut a já se vám tam pro dnešek loučím, ještě jednou děkuji za shnutí, v příštím díle teda půjdeme pro objevovat tamhle tu hloubku dole, tam koukám, že mám za hlavou redstone, takže to vypadá, že tam možná najdeme i nějaký diamanty tady v tom komplexu a samozřejmě nás čeká ještě tyhle ty dvě trhliny, tady ta napůrchová a potom tam ta hluboká, který jsem dneska hodně zaučil a já se s vámi teda právě kroučím, ještě jednou někoho schynutí a zase někdy ahoj.